Mladá Boleslav přijela do uherského hradiště bez Vasila Kušeje, který míří do Utrechtu. Do základní sestavy Slovácka se vrátil Merkas Dosky, naopak za vyloučení v minulém kole pikal Regino Sicilia. Poprvé od příchodu z Portugalska nastoupil proti svému bývalému klubu Matouš Trmal a do dějin zápasu se zapsal neuvěřitelnou minelou. Na tenhle duel Trmal jen tak nezapomene, inkasoval už v 11. minutě, když ho zblízka překonal Filip Vecheta. Ve 20. minutě střílel na dvakrát Daniel Mareček, nejprve jen do obránce, míč ale získal znovu a tentokrát přestřelil. Stejně jako na druhé straně Marek Havlík, i jeho rána skončila nad břevnem. V 28. minutě Dosky dalekonosným nákopem našel na pravé straně Vasila Siňavského, ten nabil Petrželovi a toho parádně vychytal Trmal, tohle byla velká šance. V 36. minutě sudí Rouček pustil půlkrabu v ostrý zákrok na Siňavského, díky tomu později vypálil Kim, nicméně VAR Adámková zavolala svého kolegu na hřišti k obrazovce a po přezkumu předchozí situace bylo jasné, že Matěj Půlkrab po červené kartě dohrál. Kdo čekal, že teď má Slovácko hladké 3 body v kapse, zmýlil se. V nastavení prvního poločasu z dorážky udeřil Daniel Mareček a srovnal na 1-1. Po pauze Boleslav dokonce otočila na 2-1. Marek Matějovský Lišácky nalil Marečkovi a ten se prosadil po druhé. Ještě hůř to z pohledu Slovácka mohlo vypadat ve 72. minutě poté, co se uvolnil Jusuf. Heča ovšem svůj tým podržel. Slovácko potřebovalo vyrovnat, do tuhé defenzivy středu Čechů se ale nedostávalo. Pomohla až rychlá akce po křídle. Balon potáhl Juroška a nakonec trávník přiťukl Mihálikovi, jenže ten nezvolil razantní řešení a Trmal jeho střelu po zemi v pohodě kryl. Potom už domácí zvedali ruce nad hlavu, tedy kromě Jana Kalabišky. Ten doklepl míč hrudí za Heču, jenže se ani neradoval. Asi tušil, že to bylo z offsideu, což potvrdil VAR. Když to nešlo z pohledu domácích herně, přišla Kalabiškova genialita. 36-letý záložník využil svých zkušeností, schoval se za Trmala, který o něm při rozehrávce nevěděl, a když si položil míč na zem, přišel o něj a téměř 4000 diváků na stadionu Miroslava Valenty byli svědky dost možná nejkurioznějšího gólu celé sezony. A to nebylo všechno. V zápětí si Daníček předkopl balon víc než potřeboval, jenže situaci nevyhodnotil dobře Benson Sakala a domácího beka sestřelil. Červená karta a Boleslav poslední vteřiny dohrála v 9. Slovácko navzdory dlouhé přesilovce s mladou Boleslaví remizovalo 2-2. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7. Hráčem duelu vyhlásil Daniela Marečka a udělil mu 8.